Dobrý večer, vážení přátelé. Já se musím trošku usmívat, protože se vždycky hraju s mikrofonem. Ono se mi to nedaří ho zapnout. On jak pomalu reaguje, tak vždycky čekám, jestli se zapnu nebo nezapnu a pak to zmačknu znova a vypnu ho. Takže to je taková úsměvná vsuvka do úvodu. Moc vás vítám, všechny, kteří jste se připojili, kterým záleží na informacích ze světa Skyway, Skyway. Já bych děkuji všem, kteří se dnes přihlásili, děkuji i všem, kteří se dívají na záznamy z našich webinářů. Možná v tuhle chvíli bych mohl říct, nebo chci říct jednu věc, že jsme se rozhodli, že budeme vysílat každé pondělí, takže ne středy a pondělí, ale vždycky pondělí, aby se to líp pamatovalo, vždycky v pondělí 8 hodin. Nebudu vysílat jenom já, bude vysílat i manželka Jana Trčková, expertka Skyward Community. Takže uslyšíte i úvabný ženský hlas. Já se ještě přesvědčím, jestli jsem zapnul všechno, nahrávání, ano, kamera jde. Teď bych vás poprosil, abyste mi dali zpětnou vazbu, jestli je všechno v pořádku. Vítám ještě jednou co jste nebyli od začátku, Václava, Marcelku, Mirka a i druhého Václava, ale ten byl od začátku, a Slavomíru a tak dále. Takže výborně, Martina slyší, vidí, tak jsem moc rád. No já bych dneska bych chtěl určitě začít tím, že vám řeknu, jaké akce v České republice budou následovat tento měsíc. Budou následovat po konferenci, kterou jsme měli v neděli. Chtěl bych vás informovat o tom, co jsme zažili na konferenci, o vystoupeních našich kolegů, úžasných speakerů, kteří se velmi pečlivě připravovali a bylo to prostě velmi, velmi, velmi odborně, ale i lidsky zvládnuté. Prezentace byly velmi poutavé, jsem moc rád. Potom bych vám chtěl říct něco, co jsme na konferenci nestihli. Tam se těm, co byli na konferenci, omlouvám, ale doufám, že je uspokojím teď, nebo potom ze záznamu. No a řeknu si něco o tom, co to jsou vlastně novinky a Skyway a jaké to jsou novinky. No a nakonec bych chtěl mluvit chvilku o tom, co to znamená vstup na dopravní trh a jak se to promítá nebo bude promítat do hodnoty našich podílů. Potažmo samozřejmě dividend a tak dále. Takže pojďme na to, vidím, že mezi tím se připojí další. Možná jste si už všimli, že tady mám svoje nacionále, že tady mám svůj telefon, že tady mám svůj mail, Facebook a facebookovou stránku, takže si to prosím opište nebo ofuďte. Budu rád, když mi budete telefonovat. Když mi budete telefonovat i to, co například chcete zažít nebo slyšet na konferenci, nebo to, co byste rádi slyšeli příští webinář. Zatím to pravidlo máme takové, že jednou já, jednou Jana Trčková, takže příští pondělí bude Jana Trčková, potom zase já a tak dále. Takže si říkejte, pište si, volejte, jakýmkoliv komunikačním kanálem nám dávejte vědět, co byste rádi slyšeli, o co byste se rádi obohatili. Samozřejmě já nemůžu předat jenom to, co vím a znám. Takže
Pojďme se podívat na ty naše akce další, takže 6.9. to bylo v neděli, to bylo včera, jsme měli konferenci, o tom jsem už trošku mluvil a ještě budu mluvit. Dneska je webinář, takže to už je, ten začátek je minulost, ale to, co nás čeká dál, je 14.9. webinář s Janou Trčkou, tak jak jsem o tom mluvil, 17.9. máme veřejnou přednášku v Brně s Lídou Chramosilovou, budu tam i já, 21. webinář, to je zase pondělí, jak jsem avizoval, 23.9. Praha, v Impact Hubu, to je Drtinová 567, je to na Smíchově od 18 hodin, takže 23. ve středu od 18 hodin. 24. den na to Hradci Králové. Další webinář, to bude zase s Janou, a 29. 9. Trutnov, přednáška v Trutnově, Horská 64. Takže to jsou naše akce na září. Samozřejmě to jsou plánované akce, pokud si někdo objednává přednášky v průběhu, tak to tady samozřejmě není, ale já to dám vždycky nějakým způsobem vědět, pokud se to ten dotyčný přeje, abych to zveřejnil, abych jsme tam pozvali další lidi, nejenom jeho. Takže to dávám třeba do skupin a tak dále. No, takže pojďme se podívat na naši konferenci. My jsme měli konferenci, jak víte, v Humpolci. Bylo to v hotelu Fabrika, velmi moderní hotel, velmi příjemné prostředí. Vidíte, ta celá levá stěna je prosklená, velmi světlý prostor. Úžasně jsme se tam cítili. Vidíte, že jsme zachovali i bezpečnostní podmínky, které se odvíjejí z pandemie, která nás provází z COVID-19. Takže jsme měli rozestupy, měli jsme každý svoji lavici a měli jsme dostatečnou vzdálenost od sebe, takže ten, kdo to vyžadoval a chtěl, potřeboval, tak jsem chtěl to zabezpečit. Samozřejmě tam byly i řady, kteří seděli vedle sebe s tím, že se znali a že se vzájemně neohrožovali. Takže tady vidíte, Theo Nguyen nás navštívil, přijel na konferenci, to je regionální kurátor Vietnamu. Jak víte, Vietnam je největší producent, největší objemy financování našeho vývoje, naší technologie přicházejí z Vietnamu. Tam musím říct opravdu klobouk dolů, protože Theo to řídí v podstatě z České republiky, takže on je v podstatě převážnou část roku je v České republice. Myslím si, že kdybych to tak hrubě odhad, tak třikrát, čtyřikrát, tak zhruba na 3 neděle letí do Vietnamu. Přesto mu to funguje, přesto ten Vietnam, jak jsem říkal, to jsou několika násobky toho, co produkuje třeba Česká republika, přičemž Česká republika mnohdy se řadí hned za Vietnam, nebo případně třetí, čtvrté, páté místo, co se týče investičních toků. Takže tolik Theo. Vidíte, že Jana Tyčková jednak vystoupila se svojí přednáškou, já pak se krátce zmíním o tom, co jako přednášku měla, a jednak celý večer moderovala, takže to bylo velmi příjemné. Bylo to příjemné i o přestávkách. Vidíte, že si přišli na své i milovníci zeleniny a ovoce, to znamená hlavně já.
Já jsem na sebe nikdy předtím tolik nemyslel, ale dostával jsem podněty, takže to je první konference, kde jsme měli ovoce a zeleninu. Takže, a myslím si, že se to setkalo s úspěchem a uspokojil jsem i ty, co nám ty podměty posílali. No samozřejmě sladké a slané tam bylo taky. No tak tady vidíte další rudu Weigl a tak dále, Katku Machovou. Bylo to úžasné prostředí, my jsme si splnili to, co jsme si naplánovali. Mirek Kuchválek měl přednášku o porovnání stavitel, celý život věnoval s výstavbě dopravních cest a nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Takže jeho porovnání z toho odborného hlediska bylo úžasné, taky se o tom trošku zmíním. Víte co, možná už teďka něco z toho zmíním. On mluvil o tom, že pokud stavíme dálnici, dálniční pruh, jenom to, co je zaasfaltováno, tak je široký 27,5 metru minimálně. Pak tam jsou nějaké zářezy anebo násypy, takže se ten pruh samozřejmě tím rozšiřuje. A je potřeba vybrat zeminu pod asfaltem zhruba do hloubky minimálně 1 metru, ale někdy až 4 metrů. Takže on to tady krásně převedl na nákladní automobily. On nám tam ukázal, o jaký automobil nákladní se jedná. Ten nejčastější výskyt toho těžkého velkého nákladního automobilu, čtyřosého. A mluvil o tom, že aby se odvez materiál z té dálnice pro přípravu té dálniční stavby, tak je potřeba, ten materiál váží 36 tisíc tun a je potřeba 1223 vozů. A pak to porovnával s naší technologií, kde v podstatě stavíme podpěry 30 až 40 metrů od sebe, ale může to být, prostě není to dogma, že ta vzdálenost bude daleko větší podle toho, jaká trasa se staví. Ještě musím říct, že dálnice je koncipována na rychlost 120 km v hodině, přestože se tam na nejvyšší povolená rychlost je 130, ale staví se, nebo koncipována je, nebo navrhována je na rychlost 120 km v hodině a naše trasy jsou navrhované, ty rychlostní trasy jsou navrhované na rychlost, nebo prostě víte, že náš unibus, vysokorychlostní unibus jezdí rychlostí 500 až 600 km v hodině. Takže to je v podstatě neporovnatelné s dálnicí. V každém případě, pokud to přepočítám na ty nákladní auta, tak je to 28 nákladních aut, které je potřeba pro výstavbu 1 km naší trasy a znova zopakuju 1223 vozů pro výstavbu dálnice. No, co se týče přepravní kapacity, tak to je také řekněme nesrovnatelné, protože přepravní kapacita naše je obousměrný, 1 000 000 cestujících za den a dá se to samozřejmě zvyšovat. Takže to je porovnání, co se týče přepravy materiálu, nebo prostě manipulace s materiálem. To je prostě jenom jedna z mnoha položek, ale pokud bychom to shrnuli celé, tak dálnice u nás, výstavba dálniční sítě, to znamená 1 km dálnice, stojí zhruba 739 milionů korun na 1 km. A jak víme, u nás to znamená 739 milionů korun na 1 km. Když bych to přepočítal na dolary, tak je to 30 milionů dolarů, 31 milionů dolarů za okruh.
vlně. U nás je to 3 až 7 milionů dolarů. Takže v obou těch parametrech, vlastně co se týče investiční výstavby, jsou to úžasná čísla. Mirek tam prezentoval ještě další věci, ale na to teď není čas, ta konference trvala 5 hodin, takže všechno vám tady prostě předat nemůžu. Jen snad to, co jsem prostě potom i já nestihl. Takže to je vystoupení Mirku Chválka. Katka Machová měla úžasné srdcařské, srdeční vystoupení, nebo jak to mám říct, mluvila o přírodě, mluvila o svém záměru, mluvila o tom, jaký je rozdíl mezi strachem a láskou. To je takový známý slogan. Prostě volíš mezi strachem a láskou, vol vždy lásku a vždy dojdeš do cíle. Takže měla na tohle téma úžasnou přednášku, krátkou, ale výstižnou, úžasnou. Mluvila o životním prostoru, mluvila o bezpečnosti, ekologii, o tom, že záměr pana Anatoly Junického je čistý, je to čistý zájem a je to zájem o to, aby naše děti prostě měly budoucnost. No, Lída Chrámasilová měla úžasnou přednášku ze svého pohledu. Ona vystudovala dopravní technologii, mluvila o magneticko-levitujícím systému, s kterým ona se seznamovala na vysoké škole. Mluvila o tom, co to znamená, co to je. Ten magneticko-levitující systém prostě se musí vznášet, jede na magnetickém polštáři. Mluvila o tom, jak nebezpečné to je, že v podstatě, teď už to řeknu svými slovy, tam jde o to, že tam stačí lístek ze stromu, aby zůstal na té koleji ležet a prostě může dojít k nehodě, prostě se ten okruh přeruší a dojde k nehodě. Jak víte, firma Siemens vyvíjela tento dopravní systém víc než 50 let a na jejím zkušebním poligonu v Německu zahynulo 40 lidí při podobné nehodě nebo při nehodě, která vznikla prostě provozem. Já teďka nemám prostor vysvětlovat, ale bylo to zaviněno tím, že se srazil. Ten vůz se srazil s čistícím vozem. Je to v podstatě nepochopitelné, proč jeli proti sobě, ale ten čistící vůz je tam proto, aby právě čistil koleje těsně před jedoucím vlakem, tak, aby se nemohlo stát to, co jsem popsal před chvilkou. No ale nakonec prostě došlo ke srážce a zahynulo 40 lidí. Takže systém Maglev je nejenom nesmírně drahý, tak jak to i Lída popsala, ale taky nebezpečný. Není tam řešena bezpečnost. Jak víte, došlo k jedné aplikaci v Číně, což nebo k jedné a jen k jedné aplikaci, přičemž ta životnost těch tratí, té trati prostě je na hraně. Ta údržba stojí veliké peníze a uvažuje se o zavření té trati nebo zrušení té trati a nahrazení něčím jiným. Takže ani ta jediná aplikace se nedožije možná nějakých dalších let. Možná v téhle chvíli, já jsem to tam taky zmiňoval ve své přednášce, musím říct,
nemáme konkurenci. Maglev byl jeden konkurenční projekt pro nás, další konkurenční projekt je SkyTime, to je v podstatě něco podobného, je to magneticko-levitující systém, ale na druhé úrovni, tak jak to máme my. A v podstatě z toho pohledu, o kterém jsem teďka mluvil, to nic neřeší. To znamená, cena výstavby, investiční náklady jsou nesmírně vyšší než třeba výstavba dálnice nebo klasických dopravních cest. No a ta bezpečnost je taková, tak jak jsem ji popsal. Takže no potom ještě můžu zmínit Hyperloop, což je systém, já teďka nebudu posuzovat, pan Anatolij Micky na to dělal rozbor pro vedení Spojených arabských emirátů. Já jsem tam kousek čet, nebo takhle čet jsem to celý, ale on to celý nepopisoval, popisoval jenom, vybral z toho jenom některé ty záporné věci. Takže je to systém, který není zdaleka dokonalý, není připraven k aplikaci a není prostě jasné, jak dlouho ještě to bude trvat, než k tomu dojde. A pokud k tomu dojde, tak je to systém vysokorychlostní a respektive ultrarychlostní a nekonkuruje nám v podstatě zatím nikde, protože nedá se s tím jezdit po městě, nedá se s tím jezdit mezi městy. Ta doba rozjezdu je, nebo délka rozjezdu prostě je tak významná, že to nejde v podstatě aplikovat ani na trasu Praha-Brno, protože když se rozjede, tak to zase bude brzdit. Takže prostě není to naše konkurence. Jinou konkurenci nemáme. Já se možná ještě o tom zmíním, ale už tady musím říct, že to je obrovsky, obrovsky povzbuzující situace, kdy na naší planetě neexistuje systém, nebo respektive neexistuje nikdo, kdo by konkuroval panu Anatolii Mickému, respektive našemu projektu, kde máme všichni zainvestované své prostředky. Takže to byla Lída Kramosilová, tady jsou další účastníci konference, pojďme dál. A tady to bylo, to byla Katka Machová, o jsem už mluvil. Tady je Milenka Adlerová, měla krásné pojednání o tom, jakým způsobem a proč do toho vstoupila ona. Bylo to prostě velmi motivující. Pojďme dál. Mira Hladiš vystoupil s tím, že popsal začátky ve Skyway, popsal tu situaci, kdy on vlastně první v České republice rozjížděl tu síť, nebo respektive přišel s těmi informacemi o Skyway, přišel s tou technologií a v podstatě se zapřičinil o to, aby se tady v republice rozjela celá síť, investiční síť do Skyway. Mluvil o tom, že se setkal s panem Anatolijem Junickým hned na začátku. Mluvil o tom, že měl v podstatě jeden jediný katalog. Ten katalog, tady vidíte na obrázku, jeden jediný katalog na celou republiku. Prostě byly to podmínky nesrovnatelné s dnešní dobou, kdy v té době prostě neexistovalo nic, kromě toho jednoho katalogu, nic nejezdilo, na nic jsme se nemohli podívat, nemohli jsme se v tom svíst jako dnes. Vůbec jsme netušili, kdy se začne stavět první projekt, prostě nesrovnatelné prostředí, nesrovnatelná doba s tou dnešní. Dneska, jak víte, jsme v podstatě, máme hotovo, vstupujeme na dopravní trh a máme obrovské množství nebo objednávky za významné investiční objemy, ve významných investičních objemech. Takže to byl Míra Hledíš. Tady vidíte nás všechny na konci.
No, já tady ještě jsem si dovolil, my jsme se tam setkali, jak vidíte, s panem Svěrákem nebo s členy divadla Járy Cimrmana, takže to bylo takové příjemné, byl den předtím. No. No a pojďme dál. Já jsem slíbil to, co jsem nestihl, to, co jsem nestihl tam na prezentaci, na své prezentaci nebo na své přednášce, že osvětlím tady. Takže pojďme do toho. Vy víte všichni, že doprava je strategický obor. Můžete si teď v duchu, já dám otázku, a samozřejmě, že to je řečnická otázka, nechci čekat na odpovědi. Umíte si představit život bez dopravy? Zkuste si na chvilku představit, co všechno by se zastavilo. Kam bychom chodili pro potraviny například, nebo prostě, jak bychom jezdili do zaměstnání, jsme jezdili v rámci zaměstnání. Prostě co by se dělo. Zkuste si na chvilku představit a zkuste si představit různé období. Například, teď jsem myslel na to, že čeká nás určitě o tom všichni víte, nechci tady být nějaký posel špatných zpráv, ale čeká nás krize, čeká nás ekonomické potíže, řekněme. A myslíte si, že můžeme projít krizí bez dopravy? Myslíte si, že doprava může, nebo takhle, že já se teďka přesunu, já nechci být, znovu opakuju, nechci být posel špatných zpráv, ale pojďme se podívat do minulosti, protože to, co teďka, o čem chci teďka mluvit, to nás samozřejmě nečeká, ale pojďme se podívat třeba na druhou světovou válku, první světovou válku, šlo to bez dopravy. Prostě v žádném období neexistuje období, které by se obešlo bez dopravy. Neexistuje žádný režim, který by se obešel bez dopravy. To je mimochodem odpověď na to, co se děje v Bělorusku, jestli jaké to tam je, jestli tam se prostě něco změní nebo ne. Nám to je prostě vždycky a všude jedno. My můžeme fungovat v demokracii, můžeme fungovat ve Spojených arabských emirátech, můžeme fungovat v Indii, prostě v jakémkoliv systému je ta doprava prostě nezbytná. Takže to bych byl moc rád, aby jsme si uvědomili. A teďka v kontextu s tím, co jsem říkal v souvislosti s Mirkem Kuchvalkem, já tady ještě řeknu nějaké svoje poznatky. Investiční náklady na dopravu, kterou tady vidíte, jsou řekněme, nesmírné. Vidíte tady dopravu silniční, městskou hromadnou dopravu, železniční dopravu, tramvajovou dopravu a podobně. To je všechno. Já pak se ještě na konci té své prezentace o tom zmíním. Všechno to je o tom, že ta doprava není finančně soběstačná. Prostě nedokáže si na sebe vydělat. Vždycky dopravu dotuje stát anebo magistráty měst. No a teďka přijde doprava, kde to je naopak. Takže v jakémkoliv režimu, v jakémkoliv období se vždycky investor ptá, kolik mě to bude stát. A jestliže má na vybranou dvě věci nebo dvě ceny, tak co si asi vybere. Já teďka tady trošku něco přeskočím, protože jsem slíbil, pardon, ano, tady to je. Abych se k tomu pak nemusel vracet. Podívejte se, že je potřeba na dopravu v České republice 70 miliard ročně. 70 miliard ročně na to, aby jsme mohli se dopravovat z bodu A do bodu B, nebo aby jsme mohli vozit potraviny, nebo aby jsme prostě se mohli přemístěvat. Na to doplácíme my všichni.
tahle ta částka je prostě nevyhnutelně potřebná k tomu, aby jsme mohli my jako společnost fungovat. A teď si představte, že přijde doprava, která je finančně soběstačná, která si na sebe umí vydělat, která, když se sdruží několik investorů, tak za 3 až 5 let se jim jejich investice vrátí. A teď si představte, že takováhle doprava sem přijde, já jsem na konferenci mluvil i o tom, možná to i zopakuju, když bude čas, i o tom, jak ta myšlenka se šíří v politických kruzích České republiky nebo ve vládních kruzích parlamentu a podobně. Já se o to samozřejmě snažím, aby se to šířilo a mám podporu už dneska. Takže přijde doba, kdy ty politici budou muset volit. Tak buď to dáme 700 milionů za 1 kilometr a budeme stavit dálnici. Mimochodem v těch svých jednáních, které mám na ministerstvu dopravy a podobně, z těch svých jednáních vím, že my jsme schopni dokončit rozestavené dálnice, ale už není možné rozestavit další novou dálnici v České republice. Prostě není to možné. A přesně tak to je se železnicí. Takže ty železnice, které se plánují, ty vysokorychlostní železnice, tak se budou stavit ve stávajících koridorech. Budou se tam jenom narovnávat poloměry a tak dále. Takže není to ani možné dál rozvíjet. Víte, vzpomněte si na D11, která se zastavila na 20 let, protože byl problém vykoupit pozemky. Ale to není jenom problém s pozemkama. Já už jsem mluvil o tom, třeba, že, jak o tom mluvil Míra, že je potřeba vybrat až 1 až 4 metry zeminy pod asfaltem dálnice, která se buduje. A tak dále, a tak dále. Těch problémů je prostě řada. Nemluvím o ekologii, o tom asfaltování a tak dále. A potom přijde něco. Teďka mám na mysli třeba COVID. Potom přijde informace pro celou planetu, pro celou naši planetu a ta informace nám řekne, zastavte se, začnete přemýšlet. To je to, co tam měla manželka. Já si to tady najdu, abych to přesně citoval, ale já to tady, počkejte, zase nechci zdržovat. Prostě pan Janický se k tomu krásně vyjádřil, takže my jsme se postavili o to, aby imunitní systém naší planety a nás, lidí a zvířat, prostě značně ochabl a v podstatě nejsme schopni se ubránit nemocem, které na nás chodí. V podstatě nejsme schopni se ubránit například chřipce. A to samé je s planetou, s půdou a podobně. Jsme se vykáceli lesy, prostě sypeme chemii do ornice už 100 let a tak dále, a tak dále. Vy to znáte, nechci to opakovat. No a teďka přijde nějaká informace, která by nám měla říct, ale nejenom nám samozřejmě taky, ale měla by říct těm zodpovědným osobám, těm vládnoucím osobám, těm osobám, kteří tady rozhodují, měla říct, tak to zastavte to, nebo přijde něco horšího. Víte dobře, teďka budem zase já, víte dobře, ne COVID, víte dobře, že pan Janický tuhletu pandemii předpověděl a že mluví o tom, že může přijít něco horší, že může přijít horší pandemie. Takže z tohohle pohledu, no takhle, my jsme se zatím nedostali ani z téhle první pandemie. A tam taky mluvila manželka, jak se prostě ta křivka zvyšuje, ta křivka nakažených víc než na dvojnásobek oproti
oproti tomu vrcholu, který byl, myslím, v březnu letošního roku. Takže zastavte to a snažte se začít myslet, snažte se začít přemýšlet. Mimochodem to varování 15 000 vědců naší planety předcházelo COVID, potažmo zpráva OSN. Víte, že máme podle té zprávy 12 let na to, aby jsme něco změnili. Takže těch informací my už máme dneska dostatek. Aha, ty zodpovědné osoby by se měly, nebo oni se prostě probudí. A když se probudí a teď se začnou rozlížet, na jedné straně uvidí 70 miliard ročně výdaje, které ty výdaje jdou prostě proti přírodě, a na druhé straně zavnímají, že tady je jedna jediná alternativa, a to je Skyway. A teď už jsem u toho našeho vstupu na dopravní trh. Vy víte, že jsme se nějakým způsobem vyvíjeli, že ten vývoj můžeme datovat zhruba 50 let zpátky. 50 let, necelých 50 let trvalo Anatolij Junickému, než došel až sem, tam, kde jsme. To znamená, že máme hotovo, certifikováno tu první sadu vozidel, že máme celý systém připravený, certifikovaný a máme zkušební poligon, kde dneska už 6 tratí, nebo ta 16 je ve výstavbě. Máme inovativní centrum v Šarže, kde budeme demonstrovat osobní i nákladní dopravu. Nebo je ve výstavbě těžká nákladní trať, ale já musím říct, že dokončuje, protože se staví koncové kotevní stanice na té 2,5-kilometrové trati. Podpěry už jsou hotové, takže ta trať by se měla spustit zhruba v říjnu. Ne zhruba v říjnu, ale panicky mluví o tom, že se termíny dodrží, takže a je to na tom vidět, na té výstavbě. Takže v říjnu bude zprovozněná část těžké nákladní trati, kontejnerové trati, unikontové trati, o které je mimochodem největší zájem, zdaleka největší zájem, na kterou existují objednávky, je potřeba to jenom ukázat, předvíst a v říjnu se budou podepisovat kontrakty. Takže vstup na dopravní trh. První vlaštovka, tu známe z dubna loňského roku, z dubna 2019, kdy pan Sheikh Maktoum, vládce Dubaje, rozhodl a podepsal výstavbu 15-kilometrové trati přímo v Dubaji, 15-kilometrové osobní trati Skyway přímo v Dubaji, 24 zastávkama, přepravní kapacitou 8400 cestujících za hodinu. Takže to je ta první vlaštovka, kterou bylo možné zatím zveřejnit. Ale dalších, jak víte z projevu pana Anatolia Junického, další tratě jsou v podstatě, řekněme, v projekci nebo před fyzickou výstavbu, před započetím fyzické výstavby. Takže teď jsem zhruba popsal tu stávající zkušenost, současnost a už se dostáváme k tomu, co to znamená pro nás, pro všechny vstup na dopravní trh. Vstup na dopravní trh, hezky to demonstruje tenhle ten most, jak ho tady vidíte, tu dálnici, výstavbu dálnice. Pokud já tady mám ten obrázek třeba z Dubaje, většinou ukazuju ten obrázek z Dubaje, kde tam mám stávající metro, stávající dopravní systém v Dubaji a vedle toho výstavbu našeho systému Skyway. Prostě jde o to, že na jedné straně je systém, který je neúměrně drahý, který je v podstatě, řekněme,
drtivě méně účinný než systém, který se staví hned vedle. Jo? Než systém třeba, který se staví v Dubaji, přímo v hlavním městě, přímo ve městě, na který svítí všechny reflektory všech novinářů z celého světa, protože jak se má se něco šustne v Dubaji, ty tamtam nebo ty zprávy letají po celém světě. Dubaj je výkladní skříň v podstatě všeho nového a jakmile tam se začne stavět, tak ten vstup na dopravní trh bude znamenat, a teďka popíšu co. Zkuste, co pro nás bude znamenat. Zkuste si představit a vzpomenout, kde všude je prezentována technologie Skyway. Jenom v Indonésii existuje víc než 2000 projektů jenom v Indonésii. Víte, že v Indii je potenciál 4,5 milionu kilometrů trati pro nás. Nebudu teďka už se číselně vyjadřovat třeba o Latinské Americe nebo o Africe, kde mám vlastní zkušenosti o tom zájmu třeba v Tanzánii, kdy jsme tam prezentovali naši technologii, kde v podstatě není ani na výběr. Jo? To období dešťů, prostě skončí období dešťů a ani stávající komunikaci prostě nenajdou. Takže tam systém, který je na druhé úrovni, prostě je absolutně nezbytný. Nemluvím o bezpečnosti, nemluvím o tom, že to jsou země, konkrétně Tanzánie, já mám s tím osobní vlastní zkušenosti. Oni prostě ekologie pro ně je to ten nejsilnější výraz. Oni si chtějí zachovat to, co tam mají, tu přírodu. Oni jsou na to hrdí, pyšní, ani nechtějí následovat západní Evropu nebo západní svět tak, jak my se to tady ničíme. Oni to prostě nechtějí to. A na každou ekologickou aktivitu oni tam slyšejí prostě tak, že máte všude zelenou, když o tom začnete mluvit, nebo když to začnete prezentovat. A další věc je třeba bezpečnost dopravy. Tam třeba po setmění nic nejezdí, protože tam se probouzejí jiné síly. Myslím ty nezákonné síly, které tam ohrožují kde co, a takže jedete taxikem někam a začne se stmívat, tak říká zastaví, zamkne auto a jde do hotelu a se ptáte, co se děje, a říká, no, už je tma, nejdu dál, jedeme ráno. Takže a množství další důvody, proč vlastně, tak jak se vyjádřil Steven Seagal, proč automobil patří na pohřebiště dějin. No, takže vraťme se k tomu, co se stane, až my vstoupíme na dopravní trh. Zkusme si představit, že tam, kde jsme všude prezentovali naši technologii, má Latinská Amerika, Indonésie, Indie a tak dále, Afrika, takže že když tam zavnímají, že to funguje a že už se staví první projekty, tak si zkuste představit, kolik může přijít na jednou objednávek. Může to být tisíce objednávek. A víte, že každá ta jedna objednávka, to není jako když prostě Apple vyvine iPhone nějakých 25 tisíc, to jsou stovky milionů dolarů. Jedna objednávka. Takže to pro nás znamená, to, co jsem teďka popsal, to znamená vstup na dopravní trh, já se koukám na hodiny, abychom dostihli. Vstup na dopravní trh znamená ukázat celému světu, to, co jsem tady popsal, ukázat celému světu, že to, co tady vidíte, tak, jak se vyjádřil, ještě jednou to řeknu, Steven Seagal, patří na pohřebiště dějin, že to, co
nám škodí, tak je potřeba zastavit. Je potřeba zastavit ty miliardy tun spálené ropy, spáleného kyslíku. Je potřeba zastavit to asfaltování, je potřeba obnovit lesy a tak dále a tak dále. Takže to, až svět zavnímá, tak my můžeme velmi prudce nastoupat, prostě velmi prudce můžeme nastoupat hodnota společnosti Skyway, potažmo vašich, našich akcí a velmi rychle můžou začít proudit dividendy a tak dále. My jsme teďka v období, kdy já teďka se s tím hodně peru, kdy řekněme, možná se vyjádřím tak, že je takové ticho před bouří, řekněme. Jo? Nejsou v uvozovkách, nejsou novinky. Já nemůžu pořád prezentovat, že se postavila další podpěra v šarže a další podpěra v šarže. Prostě ta novinka je jediná. Stavíme 2,5 km trať, až ji dostavíme, až se zprovozní, tak ten svět zavnímá a v říjnu se začne podepisovat. A jakmile se začne podepisovat prvních pár projektů za zhruba 10 miliard dolarů, tak to může, tak se zvedne vlna. A o to jde. Takže jestliže teďka se vám zdá dlouhé období, kdy se jakoby nic neděje, kdy prostě jakoby nic neděje, teď jsem chtěl říct lovci novinek, nebo hon na novinky, co máme za sebou, já si vzpomínám, že to stálo pozici Sergeje Siberiakova, prostě se nechal tak vláčet tím honem na novinky, že si pak začal jakoby ne vymýšlet, ale prostě začal tvořit optimistické termíny, jo, že všechno prostě přijde zítra, jo, že zítra budeme vstupovat na IPO a tak dále, nebo na digitální burzu, pardon. Takže toho bych se nechtěl účastnit a nechtěl bych to jakoby se k tomu nechat vyprovokovat. Buďme prosím všichni trpěliví, protože jsme v cílové rovince. Protože jestliže teďka se někomu zdá, že je jakoby klid, tak to je to ticho před bouří. A ta bouře, my máme za sebou, řekněme, 40-50 let vývoje, ale konkrétně máme za sebou necelých 5 let realizace. A víte, že máme 11 vozidel, které jsou připravené a které jsou hotové, které jsou připravené na trh. Takže pojďme zavnímat třeba i tu skutečnost, že jsme součástí programu OSN, kde se jasně píše o tom, tak samozřejmě mluví také, že v podstatě, znovu opakuju, nemáme konkurenci, že ten program byl ušit na technologii, kterou svět zná, ale naše technologie to značně, ale jenom naše technologie to značně převyšuje ty ambice tohoto programu. Takže to všechno je potřeba, jo, tak jak jsem popsal ty politiky, ten COVID, jo, tu informaci, kterou dostala celá planeta, jo, když jsme neposlechli zprávu 4 000 vědců před 15 lety, dneska zprávu 15 000 vědců celé planety, to znamená v podstatě mozek naší planety nás varuje, velmi zásadně nás varuje, my jsme zatím neposlechli, tak prostě přijde COVID a dostaneme další varování, další informaci. Dostanou to odpovědní činitelé. Takže to je moje odpověď na to, co nás čeká, proč v úzovkách nejsou novinky, taky v úzovkách, proč já na jednu stranu tak jako dost dobře nechápu, proč není novinka pro někoho, že jsme třeba za měsíc postavili podpěry
na 2,5-kilometrové trati. Předtím nám trvala ta první trať v Šarže, nám trvala skoro rok. A tam jsou dvě podpěry a dvě kotevní stanice. Tady máme, já to teda nemám spočítaný, kolik tam je podpěr, ale 2,5 kilometru trať, podpěry po zhruba 30 metrech, jsou hotové. Teď už to není měsíc, už to je měsíc a půl, řekněme, nebo necelé 2 měsíce, ale teď to je úžasná novinka, teď to je prostě, ale nemůžeme mít každý den novou novinku, nebo na každou konferenci prostě chrlit novinky, to prostě jako není v lidských silách, ale znova říkám, 2,5 kilometru, kdyby to bylo 2 měsíce, tak to je přece obrovská novinka. Zkusme si představit, já se znovu vrátím k D11, tady se staví od, jenom než se postavila ten úsek kolem Hradce, to trvalo 20 let, teďka to pokračování až k hranicům, to bude trvat další roky. Rozumíte, co chci říct? A tak samozřejmě se to taky kritizuje. Kritizuje se všechno. My jsme lidi a my kritizujeme, když je teplo, a kritizujeme teplo. Když prší, tak kritizujeme. Prostě jsme zvyklí kritizovat všechno, ale pojďme se opravdu vzít rozum do hrsti a pojďme si říct, že tohleto tempo, kterého my jsme svědky, je prostě úžasné. Vzpomeňte si ještě, jak jsem mluvil o Siemensu, o Maglevu. Vzpomeňte si prostě na tu D11, na cokoliv dalšího. Prostě to tempo je úžasné. Takže jestliže víme, dneska už máme téměř jistotu, že v říjnu se zprovozní část unikontové trati, kde budou jezdit unikonty, kde bude jezdit něco, co je pro svět v podstatě nepředstavitelné. Zkuste si představit, že tady na té dálnici prostě nebudete potkávat kamiony, protože ty kamiony budou jezdit na podpěrách, kamiony budou jezdit na druhé úrovni. Prostě ten vstup na dopravní trh je velmi dobře načasovaný, velmi, velmi dobře je promyšlený. Vedle k tomu velké úsilí pana Antona Jovinského s jeho řekněme, prognostickým viděním do budoucna. Velmi, velmi dobře to je propracované se vším všude. My tam máme autonomní systém, který nemá na světě obdoby. Prostě nemá na světě obdoby. Autonomní systém, který máme my, vy znáte autonomní systém, který se instaluje třeba do nákladních nebo osobních vozů. Ale ten autonomní systém, který je na silnicích, prostě neumí to, co umí Skyway, neumí rozhodovat o tom, jestli to osobní auto pojede nějakou garanční opravu nebo nepojede. Náš systém to umí. Náš systém umí přeorganizovat, teďka řeknu možná hloupost, prostě celý jízdní řád, ale víte, že jízdní řád neexistuje u Skyway. Prostě umí informovat všechny další vozidla o tom, že přišla objednávka od některého z pasažérů, že chce jet tam a tam, a celý ten systém se umí přizpůsobit téhle a dalším tisícům dalších a dalších objednávek, 10 000. Rozumíte, co chci říct? Ten systém umí předvídat poruchu. Ten systém si sleduje sám chvění v ložiscích, teplotu motoru a tak dále. Takže jakmile tam je něco nestandardního, tak ten systém už umí to vozidlo odstavit
do depa nebo prostě na opravu. Další a další věci, není to jenom ten autonomní systém, víte, že máme inteligentní systém ochrany a tak dále, že máme systém výhybek, že máme depa, že celý ten systém vlastně, jak říká pan Junický, není systém, ale je to celý nový dopravní obor. A nám to trvalo pět let a teďka to víceméně není už tak úplně na nás. My to postavíme, my tam dostavíme tu vyhnutou trať, my to nabídneme světu a ten svět prostě zavnímá. Prostě není možné, aby nezavnímal. Prostě není možné, aby já ještě řeknu v té souvislosti jedno číslo, srovnání s vysokorychlostní železnicí, která se plánuje v České republice, kde v průměru 1 kilometr ve stávajících koridorech, takže tam se nic nového nebuduje, 1 miliarda korun na 1 kilometr. To je zhruba 13 až 14krát vyšší náklady než u Skyway. Ne o 14%, ale 14násobek. Nemluvím o tom, že tady ta vysokorychlostní železniční, ty koridory, ty tratě, tam se plánuje až někdy do roku 34. Ale my to umíme stavět, tak jak jsem říkal, 2,5 kilometru za necelý 2 měsíce. Takže já jsem dneska trošku se snažil vysvětlit, dovysvětlit vlastně stávající situaci, kterou všichni známe, protože opravdu neumím vymyslet novinky a nechci vymyslet novinky. Ale to, že stavíme 2,5 kilometrovou trať, prostě všichni známe. A prostě čekáme, jak se to a sledujeme, jak se to daří. A ono se to daří. Díky vám investorům, díky nám investorům, kteří jsme po covidu, po pandemii, kdy investiční aktivity klesly na 1/3, kdy pan Junický velmi moudře dal možnost step-upu, úžasnému diskontu a díky tomu, díky jeho prozíravosti se rozhejbaly investiční aktivity natolik, že jsme za takhle velmi krátkou dobu postavili 2,5 kilometrovou trať. A znova se zeptám, co byste chtěli? Já vím, co byste chtěli, co já bych to taky chtěl za novinky. Já bych samozřejmě chtěl slyšet novinku, zítra vstupujeme na IPO. Ale musíme si zvyknout, že všechno má nějakou cestu, všechno je proces a my musíme absolvovat všechny ty kroky, prostě musíme absolvovat, my nemůžeme nic vynechat. Protože jestliže zanedbáme něco, tak se nám to vždycky vymstí, vždycky se nám to vrátí a hodí nás to třeba 3 roky zpátky, jo, protože jsme uspěchali něco někde. Takže je to proces. A já ten proces s velkým údivem sleduju ho stále a vůbec nechci říct, že netrpělivě. Sleduju ho s velkým nadšením a sleduju tu rychlost. To nemá obdoby. To prostě hraničí, no řeknu to, se zázrakem. Takže kopnu na hodinky na viditel, tam za minutu máme končit. Jsem moc rád, že jste mi věnovali pozornost, jsem moc rád, že doufám, že to vidíte stejně jako já. Prostě zázraky se na jednu stranu dějí, na druhou stranu nedějí. Mně se zázraky dějí tak, jak jsem je popsal, protože to prostě je nevídané, ale takovýhle zázraky, jakože zítra, to se opravdu neděje, ne, prostě nejde to. Sledujme trpělivě proces, který je potřeba, ty kroky je potřeba udělat, sledujme trpělivě, s velkou trpělivostí tu cestu, protože každé urychlení, každý nezodpovědný krok, rychlý krok, se vymstí nám všem investorům. A já vím a věřím,
věřím a vím, že pan Anatolij Ilický ten rychlý krok nikdy neudělá. Nebo nezodpovědný krok, takhle. On dělá velmi rychlé kroky, ale z velmi, velmi obezřetně. Takže znova zopakuju, vstup na dopravní trh, to je to, po čem jsme všichni toužili. To je ta celá cesta, kterou jsme ušli. To všechno úsilí, které jsme tomu věnovali v minulosti, co pak měl hlavně pan Anatolij Ilický a tak dále, jeho inženýři, a my samozřejmě se svým financováním. A my jsme teďka těsně před tím. A jakmile vstoupíme na dopravní trh, tak to je to všechno, po čem toužíme. Tam všechno to, po čem toužíme, se začne realizovat. A s tímhle bych byl moc rád, abyste šli spát, abyste měli hezké sny, abyste mysleli na Skyway, protože myšlení, někdo tomu říká modlitba, jestliže aktivních investorů je hodně přes 400 tisíc po celé planetě, já si myslím, že jsem na konferenci prezentoval tu nelehkou, trnitou cestu v souvislosti s financováním, kterou pan Anatolij Ilický ušel, když 7x padnul úplně na dno. Minimálně jednou mu šlo o život. Byl natolik finančně vyčerpán, že neměl kde bydlet. Pardon. A tak dále, takhle to nebudu opakovat, jak jsem to i na minulých webinářích prezentoval. A to všechno máme za sebou. To všechno máme za sebou. A ještě se vrátím k tomu, co jsem začal. Takže mysleme na to my všichni, na 400, 500 tisíc investorů, když budeme myslet na ten úžasný náš cíl, který je za dveřmi, který je takhle na dosah, ta klika těch dveří je takhle na dosah. Teď jsme v cílové rovince. Mysleme na to, aby se to podařilo. Nemysleme na to, aby jsme to urychlili. Já už bych docela byl s tím opatrný, protože teď už to je fakt na dosah. A to mě stačí. Říjem. Takže přeju vám krásné sny a mysleme všichni společně na náš úspěch, na úspěch nás všech. Mějte se moc hezky. Pardon. Tady. Vypad. Aha. Takže dobrou noc a